Opakování, násobení a dělení čísly 6, 7, strana 19, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. Tak, než se pustíme do doplňování, tak to nebude jenom náhodné doplňování, musíme to vypočítat podle zadání tady v úvodu té tabulky. Tak, 6x více. Co mám udělat se sedmičkou, kterou chci 6x zvětšit? krát více vynásobit, šestkrát více vynásobit 6. Čili 7 krát 6 rovná se, už to slyším, 42. Co mám udělat se sedmičkou, když ji chci o šest více, o šest zvětšit? Ne šestkrát, ale o šest zvětšit. O více znamená, Přičítat o šest více 6, 7 plus 6 rovná se 13. Jdeme na další tabulku, tohle byla ukázka té první, v další tabulce sloupeček E. 56. Co mám udělat s 56, když chci toto číslo 7 krát méně? 7 krát ho zmenšit. Pozor, krát méně musím dělit, ale dělit sedmičkou, protože je to 7 krát méně. 56 děleno 7 rovná se 8. A poslední ukázka, co budu dělat s 56, když chci o 7 méně, o 7 menší číslo. O méně odčítáme, o 7 méně odčítáme 7. 56 minus 7 rovná se 40, kolik? 9. Podíváme se pro jistotu na řešení. To, co jsme spočítali, je správně, no a vy určitě dokážete dopočítat i ty ostatní údaje, které doplníte. Vždycky si ale dobře promyslete, co je zde napsáno a co to znamená.